Krásné dobré odpoledne. Vítám vás v dalším díle pořadu Sama doma, sám doma. Je to případ, kdy vám vyrazí vaše stará manželka opět pryč, někam do prdele a vy jste sám doma a chcete si něco dát a nemáte co. Ovšem takové vychytávky, ládi, hrušky, tak ten si je může strčit do prdele, protože my tu pro vás máme dnešní recept. Já jsem třeba dostal chuť na kafe a k tomu si dát něco sladkého. Ženu tu nemám, nic mi tu nepřipravila, ovšem já nezoufám, já si s tím poradím. Budeme k tomu potřebovat pouze několik málo ingrediencí, které už měly být na vyhození, ale nejsou. Pojďme na to. Takže my si zde připravíme 3 krásné švestičky, které svým pohmatem vypadají jako bolavé koleno a kdybych je zmáčknul víc, možná z nich vystříkne nic, anebo taky hnis, takže ty máme připraveny. Dále jsme se cestou zastavili u Vietnamce, kde jsme si pořídili poslední piknik, víc jich tam nebylo. To je druhá ingredience. A třetí ingredienci, tu jsme objevili včera při jednání, kdy jsme v kanceláři měli tuto buchtičku neznámého původu. Ale ani tu však nemusíme vyhazovat, byť už do čerstvosti má taky daleko. Takže pojďme na to. Buchtičku vyjmeme, dáme ji na talíře. Do toho si vezmeme švestičky, které pochopitelně už nejsou úplně v nejlepší formě. A nejlepší sezonu už mají jistě za sebou. Pohledem zjistíme, že nejsou napadeny červy. A i kdyby byly, nic se neděje, alespoň bychom mohli ráno na záchodě tvrdit, že to jsou roupy děčtí, ovšem i v 50 letech vám prokousat prdel může takový roub. Takže připravíme švestičky, vyloupeme další a jak jsem říkal, Láďa Hruška už by se teď za kamerou a před mikrofonem jenom polizovala. Dáváme poslední, aby jsme tomu pochopitelně udělali nějakou štábní kulturu, vypeckováváme, mezitím si tady budeme připravovat kávu, bereme piknik neznámého původu, i když neznámého od Vietnamce, uděláme takto sladkou polevu a už se nám zbíhají sliny, protože takovouhle práci nedostanete ani v rakouském noblesním hotelu. Celkem nás to stálo švestky zdarma, vokoraly koláně zdarma, ano, piknik nás stál 25 korun a trocha času. A za 3 minuty je dílo hotové. Máte chuť? Těšíme se na vás v příštím pořadu. Stará zase v prdeli, pojďme tedy vařit. Hezké odpoledne.